Kutná Hora by do budoucna mohla mít obchvat, který by odlehčil dopravě ve městě. V Kutnohorské městské knihovně o tom diskutovalo vedení Středočeského kraje společně se zástupci ředitelství silnic a dálnic a se starosty dotčených obcí i jejich občany. Já jsem to svolal na základě poptávky z obce Miskovice a nechtěl jsem z toho nikoho vyloučit, takže jsem pozval všechny starosty těch dotčených obcí i toho plánovaného obchvatu, i například těch přeložek silnice 2/125 a přišli i lidé, je z toho záznam, je z toho přenos. Plánovaný obchvat by propojil silnici 1/2 od Prahy s komunikací 1/38 směrem na Kolín. Nová silnice by měla vést od obce přítoky kolem Grunty a pod Kaňkem se napojit na křižovatku na Skalce. To je nějaký jako záměr, jak už zaznělo ze socialismu, víc než 30 let starý, který se pořád překresloval v těch územně plánovacích dokumentacích. S výstavbou nového obchvatu ale nesouhlasí řada obcí. Za nepřijatelného označil třeba starosta Miskovic Petr Henčo. Není možný tam udělat to, co by způsobilo zábor, obrovský zábor půdy, obrovský zábor krásné krajiny a vlastně Kutní Hoře a i těm dotčeným obcím by to nic nepřineslo. Žádný úbytek dopravy by se nerealizoval, jenom bychom tady přišli o obrovskou část krásné krajiny. A ani vedení sousedního Suchdola není z navrhované trasy obchvatu příliš nadšené. Největší obavy tady mají ze zhuštěné dopravy na silnici, která prochází středem městysu. Máme obavu z toho, že kamionová doprava bude projíždět přes Suchdol směrem na silnici 1/38. Domnívám se, že tam ta doprava bude účelově svedena, tak aby vlastně došlo k naplnění těch tabulkových kapacit pro oprávněnost vybudování obchvatu Kutné Hory. Na setkání v městské knihovně v Kutné Hoře pak k obchvatu zaznívala kritika i z řad občanů okolních obcí. Ten obchvat je plánovaný přírodním parkem. Na jih od silnice 1/2 je přímo v mapě vyznačený přírodní park. Na sever to tak není, ale je tam několik chráněných území. Jsou tam historické prvky, které by tenhle ten obchvat musel nutně rozbourat. Vzhledem k tomu, že by nám to přetnulo vlastně nejhezčí pozemky, tak se mi to nelíbí. Další aspekt je pohled do té přírody, kde plánovaný obchvat by vedl kolem lokálních biocentér, například kolem rybníčku, kde se zastavují lidi, aby si odpočinuli. Ze setkání občanů a starostů obcí s vedením kraje zatím vyplývá, že obchvat pro místní obyvatele není potřeba a tak i podle náměstka hejtmanky Jiřího Snížka k jeho realizaci možná ani nedojde. Další veřejné setkání k této věci Snížek ale nevyloučil. Kristýna Svobodová, Televize Praha.